Jo. Tak, tady si dám quest na 14 minut. Že si tady dám podzemí. Zautočíme na bažiného draka. 7 z 10 v upevnosti černý chlebek. Bohužel dal Tak to kryptku. nedáš, bohužel. Tak pak 17. No a Urychlit to, borče. tak a teď jdem na další postavu a dám 3. Tak, je to kouzelník, je level 83, má dobrý vybavení a teď jdeme do podzemka. Ale já si kliknu na ně, jo. Tak, ohavný gremlin. No, tak to není šance. Na 2. No, tak dáme arenu asi. Nice, porazili jsme ho. Teď si dáme quest. Na 10 minut a podíváme se do cechu. Teď jdem na další postavu. No, Trsací Adam 150. No, takže tady jsme teda VAR. Máme tady už, jak vidíte, docela 2 epiky. To si teď nechám do záchoda, to je v zásobě. No, zkusíme tady podzemko nějaký. No, tak váženýho draka, 7 z 10. Tak, no, to polovina žádná šance teda nebyla, ale dáme si teda říct, že jaká šance, takže nic nemáme asi. Tak zkusíme tady, jo, nice. No, tak teď jdeme na S1, to je úroveň 91. Jo, 91, no. No, tak tady jsme teda, jak vidíte, účešník, průzkumník, no. Tak zkusíme si na podzemí, ale tady žádnou šanci tady nikde nemáme. Tak tady nedáme, tak asi dáme, zkusíme tady. No. To nedáš, no. To nemáme žádnou šanci. 3 kryty za sebou. No tak arenu. Peppa 99. Tak to je velký Pepo, nedáš, jo. Peppa z Depa. Peppa z Depa útočí. A Peppa z Depa prohrál. Peppa z Depa bude poražen. Čestný boj. Tady nic. No, tak jdeme na další. To není. Další S14. Tady tohle to je úroveň 32. To kouzení. Stačí dát F7. No, tak jsme zpět, jsme ten film se koupili, no. Tak tady si dáme ten quest. No, ještě si vrhneme ještě jednou na to S1. No, tak tady je teď náš účet. S14. Můj účet, že jo? Můj účet. Jo, tak náš, no. No, tak jsem úroveň 29. No, to je docela nízká. No, tak dáme hranku. Dáme pohodu. To dáme, to nevadí. No, tak to bylo jasný, že ho nedáš. Podzemko, nikoho nemáme šanci, tak zkusíme. No, tak ne. No, tak toho nemáš šanci. No, toho nemám šanci, vidíš. Strojírna, jsem i drapáci, teda volbičky.
No tak si dáme nějaký quest. No, tak jdeme na další účet. Další účet. Grafu 4. A jsem teda. Už tady je super, to mít, haha. Podzemko, noční hůla. To nedáme. Toho nedáme. No, tak tady jsme var, že jo? No, tak My tady máme sakra. No, tak víme. No, sice je to úplná šunka, ale to je jedno. Já vím. Tady. No, tak jdeme na další účet. Už jsme zpátky na S14 na level 164. Teda No. nejvyšší level. Nejvyšší level, na který se dneska podíváme. Máme tady cech o 28 hráčích a zítra půjdeme zdolat podzemí cechovní. Tak to když tak dáme nějaký videoko. Že ano, Adame. A tady ve věži už mám pana Koláčka, který je první. Zatím nemám žádnou šanci ho dát. Tak a teď se koukneme zpět na postavu No, tak- Adam 3 S13. Ale já si myslím, že už dočasíme docela dlouho, tak my už asi budeme končit. No, tak dáme si poslední quest a asi jdeme končit.